každopádně mi přijde, že tenhle beat je fakt takový šitej jako pro hlavně rapery typu Havana, dobrý, cool, jako komerce všude. Dolar mě tam bavil úplně nejvíc, no. Takže já vás zdravím, dámy a pánové, opět je tu Supamob, je tu Horano, čau, je tu Kylo. Čau. A dnes tu máme reakci na track Haleluja. Haleluja. Aleluja, aha, pozor. Jaký je rozdíl mezi Haleluja a Aleluja? Jak jsem řekl, taky jsem si říkal, jestli je to rozdíl. Já si myslím, že správně je to Aleluja, jakože nevím ani, jaký je to jazyk. No. A Haleluja je asi možná česká jakoby verze, nebo jakože že je to jako zkomolený. Ale nevím, může nás tady někdo poučit klasicky. Je tam podepsaný pod tím The Mac, Dollar Prince, Cocky Pilsy, Luca Brasi, 10X a producent je Harp. A já si myslím, že to bude přímo naopak, že Haleluja je jakože celosvětový. No, neřekl bych. Na gifek a tak jakože na Messengeru si myslím, jako jak napsaný Haleluja tak. No, ale oni to podle mě mají tady špatně napsané. Jakože počeštěle, Haleluja je počeštěle. No, ale vyslovuje se to podle mě jako v anglicky, jakože ve světě se to jako Haleluja. No to tam, jo, podle mě ale píše se toho. Jo. No takhle, jo. No. Tak. Takhle. Tak jo, jdem na to. On the beat. Jako beat zní světově. Už teď. Už jako já už jsem to slyšel na těch teaserech samozřejmě. Čekal to jsem, se, že... To už se mě tak jako nevybavu vůbec, no. Já jsem ho slyšel a říkal jsem si, že tady toto jakože bude našlapaný, no. Jakože ten banger, teda banger, že to prostě bude banger, protože ten beat, prostě to je nástupovka. Uvidíme, jaký bude track. Ulice nebo hudba, práci nechci, more. Točit skéro nebo narává psa texty, more. Otočit kila, píčo, nebo narád album, more. Začali jsme z nuly, píčo, začali jsme z ulic, more. Kde je všude dým ze skéra, čave, bikinujou, kokain. Hara more, palím plant, hara more, palím skam. Hara fude, píčo, hlad, stojíš proti, degej skam. V kapse zvrde, kálo, trap, tenhle klip natočil strach, more. Ve skladbě jsem nelal ani jednou. Díky bohu za to, že jsem si nešel sednout. Najedu na tu míň a řeknu jí pojď se mnou. Nemůžu za to, že ty míň, že si chtěj se mnou dzignout. Strašně mi to připomíná klip Praise the Lord. Všim si z toho? Jakože úplně brutálně. To je rozdělaný, no. Leeds a co tam bylo? Smíchov. Nevím, proč tam byl Leeds, protože on byl... On byl v Americe. Ne, Dolar byl v Británii, ale jo, byl taky v Kanadě, ale byl v Doncasteru, ne, nebo něco takového říkal. Nevím, jestli mluvil o Leedsu, nevím, proč jsem dali Leeds, ale možná se to nějak ho týká, nevím. Každopádně jako strašně mi to připomíná teda Praise the Lord, jakože vidíš, jak tam stojí. A tak. Jo, jakože, ale jako track zatím to jako vypůsobí to hodně. Jako od Dolara jako něco novýho zase, jako tak takového fresh jako soundu, no. Yes. Je to takový hodně komerční, no, to je jako, je to na tom vidět. Otázkou je, jestli jako, jestli to není škoda u takového tracku. Jakože trošku mě to tam ruší, i když jako Havana, dobrý, cool, jako komerce všude, jasně, ale no. Trošku mě to u toho, nevím, jestli mě to trošku u toho už, jak je to jako polepený tím, že je tam nějaká, jako jo, dobrý, já nemám nic proti, je to komerce, prostě to je teďka normální, ale... A spíš jako nechápu, proč to vychází jako na ten dmek, jako určitě jako skrz tu spolupráci, jako s toho Havanou. Jako nevím, jestli, neviděli jsme to teďka, že jo, dlouho. Nevím, jestli tenhle track byl jako vytvořený přímo pro tenhle účel, asi možná jo, no. Ale jako to těžko říct, no. Nevím. Ani jednou, díky bohu za to, že jsem si nešel sednout. Najedu na tu míň a řeknu jí pojď se mnou. Nemůžu za to, že ty míň, že si chtěj se mnou dzignout. Aleluja, píčo. Říkají, že nestíháš, more, přidej se, že jediný v tomhle vesmíru. Aleluja. Koupil jsem novej řetěz, nový kola, zařídil jsem novej byt. Jsem zpět na Spíchově, jsem zpět doma. Říkají, že nestíháš, more, přidej se, že jediný v tomhle vesmíru. Aleluja. Mene ruce si
Benzina, ducha, dolar, kokija, luka, čerski vjetu, šedje kam prijdeme fuka. Novej kej, novej dej, starej gang, starej plug, sedi bej, jak sem tam, dolar, luka, pil si tam, bam, ver. Jebat flex, když seš chudej, jebat všechno, když si best, jebat krysi v Praze sem, znam někde seš ty. Zobat bills, ne, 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 furt naplno jedeme, nezastavíš nikdy mě, benzo, more, byl to sen, teď se dívej beze mě, nový chase, nový flow, znovej koňak, dopito, náš track, zabit to. Jebat views, dělat cash, koko, tado, kuby chceš. Západ furt, tam jsem vyrost, neutek. Všechno sám, všechno s mýma dokonce. Přede mnou neutečeš, more inteligence. Říkaj ti, že nestíháš, more, přidej seš jedinej v tomhle vesmíru. Aleluja! Jsem novej řetěz, nový kola, zařídil jsem novej pit, jsem zpět na Smíchově, jsem zpět doma. Říkaj ti, že nestíháš, more, přidej seš jedinej v tomhle vesmíru. Aleluja! Mene otce, syna, ducha, dolar, kokija, luka, čerstvý větu, všade kam prijdeme fuka. Já jsem rapper, já jsem pod... No to jsem moc zvědavý na toho Pilsiho. Pilsi mi přijde takový, že je takový jako mimo scénu, takový ten... Tož teďko už nevydává. No, jakože... Ale vždycky mi přišel takový, že si ho spíš svoje a jako málo kdo s ním měl jakože nějaký... nebo jako měl fíty. Tak měl jen plus vůbec, že jo, tak... Že mi přišel, že si jel tak jako takovou tu svou cestu, no teďka on se jako vrací, nebo teďka jakože jak to má? Nevím vůbec, tak od toho alba, co řekl, že jako skončil, tak nevím, jestli to je první věc od toho, ale to... Každopádně mi přijde, že tenhle beat je fakt takový šitej jako pro hlavně rapery typu Koki a Dolar, prostě... Mě právě ten Koki mi tam dost jako... Čekal jsi víc? No ne, až spíš mi přeráží ten beat než Koki. Jo. Spíš slyším ten beat než Kokiho. No, mně přijde, že ten beat je pro něho stavěný, ale výsledek mě zase tak neuhrál. Jakože je to dobrý, je to takový, jakože ten beat mně přijde úplně fakt brutální. Jakože ten beat, pičo, zní to tak jako fakt světově, hodně světově. Ale klíbě samozřejmě zatím, jo, jako fakt, ten je jako fakt špičkový, jakože... Pěkný, no. Trošku mi asi vadí na tom trošku tak komerce, no, že to je prostě takový jako... jako nevím, jestli ten track tady bude za rok ještě, si o něm budeme vědět. Jakože... Tak to asi ne, to se... Jedem. Podnikatel, sedím na terase, v pondelok ráno mešám si kafe, nemyslím na kurvy, na fame, ale na peniaze, štyri ďalšie, kým vypijem, dopijem, mi píšu, bože, fakt nevládzem. Je to funny, mám ich dosť, máme money, máme sos, máme vplyv, máme moc, za nami je celý plot. Aleluja, za to, kde som, by som sa chcel poďakovať, iba sebe, vďaka Lukáš. Hudba do ulic pre stokárov aj skurvy synov, večeral som hude, mám raňajky u Tiffanyho. Pri tý boj nemôžem za to, že som stále zinou. Peniaze už nie sú pre mňa žiadnou veličinou. Říkaj ti, že nestíháš, more, přidej seš jediný v tomhle vesmíru. Ta Kokiho kukla se mi strašně líbí, to říkám vždycky, to je takový strop, nemusí mít, ne, prostě nemusí, to je brutální, všechno, no. To je brutální flex, jakože líbí se mi prostě ten, že to má jako svůj kousek jenom vlastně originální, to nikdo jiný nenosí. To ne, no. A jakože vypadá to na něm strašně dobře, ta kombinace barev, prostě fakt to působí skvěle. Říkaj ti, že nestíháš, more, přidej seš jediný v tomhle vesmíru, aleluja. Koupil jsem novej řetěz, nový kola, zařídil jsem novej pit, jsem zpět na Smíchově, jsem zpět doma. Říkaj ti, že nestíháš, more, přidej seš jediný v tomhle vesmíru, aleluja. Mene otce, syna, ducha, dolar, kokija, luka, čerstvý větu, všade kam prijdeme fuka. Haleluja, idem bolím na tých skurví synov, bolím na tých skurví synov. Najlepšia odplata je úspech, celý tým je v pluse. Dimor, tvoja ho má v puse. Suka, v tom 24-7, 365 v jednom kuse. Keď vychádzame v noci, budem frúser. Tak bude zle, až kým neskapem, tak bude... To byl Konex? Ne. Ne. Zame v noci bude frúser. Tak bude... Ne. Ty vole, chvíli jsem si fakt myslel, že to je on. Zle, až kým neskapem, tak budem robiť love, robiť trap, yeah. Zdravím moju štvrť, 83103. Všade kam se pohnem, tam sú so mnou moji psi. Robiť love, jebať Babylon, ACAB. Nikdy sa nepodriadíme ich pravidlám, jak vy. Naždy sám svoj šéf, to mi nezoberu, ne. Brata, som nikdy nezapredal zálové, yeah. A ani nez
zapredám, ne zapredám. Maradona gang, s kurvi synom môžeme jebať. No, jako snažím se vyrovnat s tím, že ten track jako není součástí ničeho, jakože nějakýho projektu, nebo že to je prostě jako... Tak je to dmek, no. Že to je prostě udělaný za komerčním účelem. No. Je to jako super, nedá se tomu asi vytknout nic po... Jako, jakože to video, prostě ten klip je fakt jako skvělej. Baví mě to jakože takhle, ale říkám, jako... Možná jako mi přijde, že to je jako škoda tady ten track jako tak jako vystavit jenom do komerce jako. No, jako ale já teďka nechci dělat, že jako tady je to je první komerční klip, to no. Jako není. To není, ale to už je přímo jako udělaný na The Megu. To není ani na Most Wanted, prostě úplně přesně jako nevím tu side story, ale myslím si, že jako to je asi prostě ta Havana, na popud té Havany, no, jakože to se tam promuje jako hodně. A jako, nevím. Jako, že... asi nejvíc se mi líbil Pilsy, no, sama. Asi ten jeho nástup, ten se mi hodně líbil, ale... Mě asi Dolar, mě je Dolar. Jo, jako Dolar tam je taky hodně dobrý, no. Dolar mě tam bavil úplně nejvíc, no. To mu taky hodně sedlo, no. Yes. Yes. Těšil jsem se na toho Kokyho, ale jako taky mi přišlo, že tak jako zapad v tom beatu, jakože že dobrý, ale prostě ten beat mně přišlo, že jako je tam, možná on tam jako přestřelil všechny, mně přijde, jakože když se nad tím tak zamyslím, že ten beat je až tak jako takovej rušnej, nebo tak dobrý, nebo to je blbost, jako to takhle říct, ale jako asi ono. Že jako tak jako... Že jako, víc slyšíš ten beat než jako všechny ostatní, no. No, jakože track zajímavý, klip fakt hezký k tomu, ale prostě... Jako neřekl, o čem nepovolí. No, tak. Řekli, že nestíhaj. Ani si to jako nespojil, pořádně nestíhal se nad tím zamýšlet. No, je to takový jako... Ale jo, jako prostě ten track je jako takhle v zásadě dobrý, ale prostě říkám, nejsem z něho úplně urvaný, protože... Prostě mě to přijde, že podle mě to bylo větší potenciál, no. No, tak. Prostě čekal jsem trošku něco jiného, že jako... Tak říkám, něco mě tam jako rušilo. Jak když prostě, že tam je ta Havana všude, a, nebo všude tam není, ale prostě... Nevím, no, že přijde mi, že už tak jako... se prostě to... Ne, že dělá na sílu, to nechci říct, to jo. To se děje ve světě, že jo, takový... Jasně, jako, jo, jako... No, jasně. Jako track dobrý, ale říkám, budeme ho za rok poslouchat. Pustíš to někde na akci? Jakože, nevím, myslím si, že taky ne, prostě no. O to jde. Ale jakože samozřejmě extrémně ceníme práci do Megu. Jakože no. Už jenom toto prostě, že tady vytvořit. Se vytvoří track a toto klip prostě upeče, to je naprosto jako sehnat tam obdivuhodný, co oni jako dělají pro naši kulturu, pro tuhle kulturu jako rapovou hlavně, to je prostě úplně neskutečný. Jakože to nemá, mě by zajímalo, jestli třeba v Německu je vůbec nějaký kanál jako The Meg, někdo, kdo takhle šlape prostě a stará se o tu scénu jakože z té jiné stránky, ne z té rapové a už i z té rapové, že udělají prostě na svůj kanál klip prostě s čtyřma prostě jako už známýma raperama v Československu. Je to prostě neskutečný, jakože to prostě nechci vůbec tady zhazovat jako práci Stracha nebo The Megu, to je prostě to klobouk dolů jako, to je klobouk dolů prostě. Ale tady hodnotíme nebo reagujeme přímo na track, jo, jakože to je docela těžký, jako my si uvědomuji si, že prostě je tam spousta práce zatím, jo, jakože to já beru, ale prostě tohle je reakce, která prostě, jakože prostě ty si jdeš teď užít tu hudbu, takže takhle to na nás jakoby působilo, tak bych to řekl, no, je to blbý, ale jako ten track, neříkám, že si ho nepustím, nebo že bych s ním měl nějaký problém, to vůbec, jako myslím si, že zas bez tak po čtyřech na poslouchání řekneme, ty vole, on ten track je strašně dobrý, vole, že prostě, že nás to baví. To poprvé, no, tak. Jako my ty reakce vlastně děláme hodně pocitově, jakože spíš to jedeme jakoby na vlastní pocity a to je nejdůležitější, než prostě na se freestyle. U toho... No já jsem to myslel tak, než prostě, jako, když se někdo u těch reakcí tváří, jakože prostě snaží se docenit veškeré kvality, který bys měl docenit. Ale my vlastně de facto tam, my to děláme de facto tak, že tam jdeme na ten první pocit prostě. První pocit, dobrý slovo. první.
Tak jo, já si myslím, že reakce u konce. Doufám, že se ti líbila. Zanech like, follow, subscribe a čau. Čau.